Dámy a pánové, já vás vítám na dalším z cyklu Chrudimských hudebních pátků a jsem moc rád, že mezi nás zavítal renomovaný už soubor, byť složený z mladých hudebníků, klavírní kvarteto Josefa Suka. Klavírní kvartet není tak zase třeba častým složením jako třeba smyčcový kvartet, ale bylo proto pro toto seskupení napsáno spousty nádherné hudby a tak máme jedinečnou příležitost. A když se podíváte na ten program, tak vlastně dá se říct, že všichni tři skladatelé víceméně byli současníci, dá se říct, že byli tak nějak i souputníci, věděli o sobě navzájem, nicméně každý má jinou národnost, i když u Mahlera nemůžeme moc mluvit o národnosti, protože to byl vlastně německy mluvící Žid narozený na českém území, takže to je opravdu kosmopolitní záležitost, ale určitě Josef Suk jako reprezentant tedy české hudby a pak také Gabriel Fauré jako jakási osobnost předimpresionistická. On byl učitelem a vychovatelem právě skladatelů, jako byl třeba Maurice Ravel nebo Claude Debussy a byl to jejich velký vzor. A nejznámější jeho skladbou je Requiem, které se často provádí a musím říct, že tuto skladbu uslyším poprvé. A klavírní kvartet Josefa Suka mi byl doporučen Českým spolkem pro komorní hudbu, což je uskupení, které má tradici již v 19. století a každoročně vybírá naše úplně nejlepší tělesa pro svoje abonentní cykly v Praze. A tak já vždycky, když připravuji tu sérii, tu dramaturgii, tak zavolám právě do Prahy na Český spolek pro komorní hudbu, aby mi dali nějaká doporučení, což pokládám za odborná doporučení lepší než třeba od některých agentů. A ještě bych vás chtěl pozvat na příští koncert, příští Chrudimský hudební pátek, který se uskuteční vlastně za 14 dní 6. dubna. Je to Chrudimský hudební pátek, ale zároveň také koncert Mezinárodního festivalu Pardubické hudební jaro, které letos slaví 40 let, je to tedy 40. festival a na něm bude účinkovat také již renomovaný soubor Barocco Sempre Giovane, a s nimi tedy vynikající harfistka česká, ale také světová Jana Boušková, která už před několika lety zde také měla recitál s flétnistou Romanem Novotným, určitě si na to pamatujete, a myslím si, že tato dáma má ve vašich řadách mnoho příznivců, jinak vedle své činnosti pedagogické, že učí na několika školách, dokonce i v zahraničí, i v Bruselu, tak také je právě solo harfistkou České filharmonie a před týdnem, když Česká filharmonie v Pardubicích dávala Mou vlast, tak právě byla tam protagonistkou toho harfového partu jako jedna ze dvou harf, které Smetana předepsal. Takže určitě doporučuji tento koncert a potom v závěru dubna zase tradiční festival Atény východních Čech, o kterém si povíme příště. Pro tuto chvíli vám děkuji za pozornost a věřím, že se vám tento koncert bude obzvlášť líbit. Takže vy jste vlastně takové mladší hudební těleso, složené z perspektivních hudebníků. A jak jste se vůbec narodili, jak to celé vzniklo? Tak nejprve vzniklo klavírní trio, asi tak v kolem roku 2006 jsme začali hrát. Nejprve jsme
hráli a objížděli různé soutěže na, v oboru klavírního tria. A i po některých úspěších a krásných zážitcích jsme si nakonec řekli v roce 2012, po té, co jsem se oženil, že to bude lepší hrát s mojí ženou, a která jak předtím, tak i nyní mimo jiné byla a je houslistkou a přibrala si k tomu další obor, hru na violu, a začali jsme hrát tady spolu všichni klavírní kvartetu. My jsme začali spolu hrát až poté, co jsme se vzali. Takže jsme se něco předtím, pár tady let předtím, už samozřejmě znali. Vy jste s tou myšlenkou kdysi dávno přišel, vy jste vlastně duchovním otcem toho tělesa, a jak vás to opadlo? No, v podstatě nemusím mluvit jenom za sebe, můžu mluvit za všechny kolegy. Jsme všichni žáci renomovaných profesorů, já například pana profesora Snítila, Eva, pana profesora Pazdry, Vašek, pana profesora Kaňky, Vašek, druhý klavirista, pana profesora Ivana Moravce. Takže všichni máme prostě ke komořině vřelý vztah, takže nebylo co vymýšlet v podstatě. Viděli jsme, že jste odzkoušeli, co nám dneska zahrajete. Dneska vám zahrajeme krásnou muziku. Bude to hudba Gustava Mahlera, jeho klavírní kvartet jednovětý, dále pak náš oblíbený kvartet opus 1 Josefa Suka a ve druhé polovině nádhernou muziku Gabriela Forého. Dámo a pánové, jak jste se k té muzice vlastně vůbec dostali? Tak já jsem se k tomu třeba dostal tak, že když jsem se narodil, tak mi tatínek založil komorní soubor. On je v Letnictvu založil komorní soubor kvarteto, který byl takový specifický složení, flétna, hoboj, violončelo a kytara. No a já jsem od malička to poslouchal zkoušky a tady z těch nástrojů se nemůžete vybrat nic jiného než čelo. Takže vy jste vlastně z hudební rodiny. Jak je to u vás? Já nejsem z hudební rodiny, já vlastně jako děcko jsem ve svém pokoji měl pianino, na které jsem začal tak jako brnkat, a rodiče mysleli jako součást vzdělání, že bych mohl chodit do hudební školy, tak takhle to asi začalo. A takhle to dopadlo. No a pak už je to se mnou tam. Jak to mají manželé? Já myslím, že to máme asi klasicky kolem 4 let, Eva, vlastně nevím. Já jsem začala v sedmi letech hra na vařečku. Ne, můj táta hrával amatérsky na housle a mně se to hrozně moc líbilo, tak jsem chtěla. Tak můj dědeček byl vlastně houslista, ještě svého času žák Františka Kudláčka, pro kterého vlastně napsal Janáček sonátu. A takže máme to nějak jaksi v rodině. Pojďme do zahraničí na chvíli. Vy jste projeli hodně zemí světa, a kde jste všude byli? Jako jednotlivci i jako těleso? Tak, no, kolegové, jestli můžu mluvit, jsou členy České filharmonie, tak vy jste byli snad, kde se dalo? Na severní polokouli už na větší část asi zemí. Určitě všude možně, i s kvartetem se procestovali jednak Evropu, teďka jsme byli nedávno v Japonsku, možná se podíváme příští rok do Brazílie, tak jako... No, protože jsme vlastně vyhráli jednu z nejprestižnějších soutěží v oboru komorní hudba s klavírem v Itálii, Premio Trieste, tak docela často jezdíme do Itálie, což nás velmi těší, protože milujeme tamní kuchyni. A vůbec i italští posluchači jsou
neméně tak vřelí jako čeští, takže to máme moc rádi. Pokud jsme dobře googlovali, tak jste hrála i v Karlíně, jak se tam hraje? Výborně. Takže jste tam mohla ubyla. Je to krásný pocit vidět se na plakátu, je nápis Carnegieho. Vlastně jenom doplním, když byla Eva členkou, co by na sekundovém postu houslí Pavel Hans kvartetu, tak procestovala v podstatě všechno, všechno, co se dalo.
Děkujeme. Jsme moc rádi, že si s vámi tady můžeme užít tyto nádherné prostory. A na důkaz lásky k hudbě, lásky k vám, vám zahrajeme od našeho milovaného autora Josefa Suka aranž písně, jeho písně lásky.